Máme tady Sinister Squidward, hororovou hru tady se sépiákem, ale než začnem, je pár posledních kusů figurek, takže jestli máte zájem u tuto jedinečnou figurku, porty.store jindy už nebude. A máme tady sépiáka, jak spí? A dobré ráno, pane sépiák, otevřel očiska, úžasná animace, kámo. Jde přes umělou inteligenci udělaný ten dubbing. To je šílený, kámo, kam se to posunulo, ta technologie. Ježi, kámo, to je hrozně depresivní, on tam mluví o sebevraždě. Žlutý dolar na tomhle videu, okamžitě, výborně. On tady kecá o sebevraždě a tamhle týpek breakuje, kámo, ty vole, skvělý. Jdu zabít všechny tyhle lidi. Let's go. Mírem zase pijáka, OK? Hej, tady jsou burgery. WTF, tady to vypadá jako těžce svetovaně. Ježiši čum, jak tady tancuje. Dej like na tohle video a budu tancovat úplně stejně. A ty moc nečum, kámo. Hej, co ty čumíš? Hodím to po tobě. Čím je tady mám jako... akáčko? Dej sem. Tak, a jste v hajzlu. Tebe zabiju. Tebe zabiju. Tebe zabiju, kámo, jeho zabít nechci. Ale už je tady policie. Dobře, zabiju i tebe, výborně. Já nic nemám, polož tu zbraň. Dobrý, výborně. Je čas na to, abych zabil pana Krabse, OK, a jako, kde ho? Počkej, a kam mám jít? Jo, aha, já mám jít tady takhle po těch, po tom žebříku. A teď jsem v kuchyni. Tady máme nějaký hambáček. Kde je SpongeBob? Docela by mě to zajímalo. Cornflaky. WTF, jsi v restauraci pana Krabse a žereš tady cornflaky. Máš možnost si dát krabí hambáč, kámo. Hele, něco je v lednici, co pak tady máme? Chleba. Tady jsou klíče. A to budou asi klíče tady od toho, od té kanceláře pana Krabse. A co jsou tady ty dveře? Tady nic, ale dobře, tak jdeme do kanceláře. Pane Krabsi, dobrý den, jdeme. Jdeme vás zabít, ale vy tady nejste. Že mě to vůbec překvapuje. Co pak je tady? Tady je něco tak. Oh, jo, to je Krabs! On se tady schovává! OK. Zabiju ho nebo ne? Kamo, já ho nechci zabít. Vemu si všechny tvoje peníze. Kamo, než abych si vzal jeho peníze, tak myslím, že bude radši, když ho zabiju. Dobrý, zabiju tě, kámo. Let's go. What the fuck? Hey, co to je za oči? Kamo, proč to oko vypadá jako... Já to říkat nebudu, domyslete si to sami. No a kde má ty prachy? Hej, Krabsi, dej love! Tady zatím bude mít bez tak prachy nebo někde schovaný. Hele, očividně asi peníze nejsou to, co nás udělá šťastným, tak... What the fuck? Já levituju? Já levituju! Co to je? Co? Kamo, počkej! Jak to, že levituju? Já chci zpátky dolů, what the fuck? Ta hra je broken! Já tady teď neprojdu! Ježíši Kriste, no, skvělý. Kej, vypnu a zapnu znova tu hru. OK, jdeme ven. Dobře, sépiák se zbláznil. Dobrý, skvělý noviny. Jak jedu v tom autě, WTF? On jede z města, policie ho nahání právě teď, dobře. Sinister Squidward, to je teprve intro na tu hru, aha. Breaking news. Jo, Borec nám tady vysvětluje to, co jsme tady celou dobu dělali, zbytečně. Jo, aha, to je Sandy, kouká na televizi. Ono se něco stalo SpongeBobovi a Patrikovi. A my hrajeme za Sandy teďkon v tom případě. Dobře, hele, tady máme vchod ven. Dobře, hele, tady máme východ, můžeme použít baterku. Tak, tady máme zamčený pojistky. Hezký lustr. Hej, počkej, on tady někdo chodí. Oh, tady je sépiák, kámo. WTF? OK, dobře, hele, je tady sépiák. A co já mám jako dělat teďkon? Co já mám dělat? Tady je kuchyň, nádherný, tady máme skříň, tam se můžu schovat. Jo, můžu. Počkej, co to je? WTF? Kámo, tam jsou nějaký zvuky děsivý. A krev? Tam vidím cachta. Co se tam děje, pane bože? Oh no, Squidward, Squidward. Ne, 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 schovej se, schovej se, schovej se, schovej se. Kámo, tady je sépiák. Já vypnu baterku pro jistotu. A sépiák odchází. A tady je SpongeBob ve slipech. Tady k tobě se teda tudy nedostanu. Že bude zase něco v lednici, ne? Tady nic. Kamo, ty zvuky! Ježíši Kriste, už teď vím, že tady bude žlutý dolar. My asi musíme otevřít ty pojistky. Living room. A hele, sépiák tady jde za zdí. Hele, tady nějaký budík. Klasický SpongeBobův ikonický budík, který by probudili mrtvolu. Ne, schovej se, schovej se, schovej se, schovej se, schovej se. Díky bohu je ten sépiák úplně slepej. Dobrý, už odešel. Tak, vylezeme ven. Neříkej mi, že tady nikde není klíč. Pravděpodobně nebude nikde tady. Halo? Je tu někde nějaký pan sépiák? Vypadá to, že ne, hele, tady máme nějakou místnost, můžu jít nahoru, nemůžu jít nahoru, WTF? Hele, tady jsme ještě nebyli, koupelna a páčidlo, yes, tam se dostaneme k tomu Patrikovi, jak tam řval. Tady je hajzl, klasika. Dobrý, hele, jdeme sem, doufám, že tady nebude nikde. Nikde ho nevidím ani neslyším, takže dobré znamení. A jdeme zachránit Patrika, za chvíli jsem u tebe, kámo. Dobrý, hele, nikde sem nikdo nejde. Kámo, WTF? Ježiši Kriste, čum na to. Ježiši, to je brutální, já na to nebudu koukat, kámo, ani já nechci žlutý dolar. Ani mám způsobit trauma, ale to už se asi stalo. Kámo, what the fuck? Vypoj to nebo něco, Sandy, zachraň ho. Dobrý, no, skvělý, a co mám teda tady dělat? Tady je napsaný dead, ale D je napsaný opačně z nějakého důvodu. Dobrý, můžu to tady otevřít, hele, můžu. Zkrátka, kámo, ne, on sem jde sépiák, já sem rychle vlezu do skříně. Kámo, to je úplně zbytečně brutální, já se ani nedivím tomu, že Nickelodeon tady tu hru
nahlásil za porušování autorských práv, protože to jejich charaktery vyzobrazuje fakt jako drsně. Jdeme někam dál, sice nevím kam, a hele, tady je APIček. Tak, tady nic není teda. Jak to, že za mnou běží, kámo? Jes, kámo, přestal. No hele, někde tady u něj musí být ten klíč nebo něco. Normálně to vypojí ze zásuvky, na co by si musela vypínat pojistky, Sandy, ty vole, nebuď debil. Výborný. Děkujeme, dneska se family friendly content nekoná. A hele, se pijáček. Jen běž. Aha, on se rozeběhne takhle debilně, super, já se tady schovám, dělej za les. Ne, já jsem vylez omylem, ne, zdrhej, Sandy, zdrhej, běž sem, výborně, dobrý. Tak, jsem safe? Halo? Hele, asi jo. Ono to není na klíč, kámo, ono to je čísel. Aha, jak to, že jsem to najednou mohl takhle odpálit? Dobrý, hele, vypni to, skvělý. Yes, vybouchlo to. On přežil? Co? Okej, okay, tak to je hodně mimo. Dobrý, hele, kde je ten cépiak? On byl tady, ne? Nebyl? Jo, hele, já můžu kecat s Patrikem, výborně. Čau, Patriku, řekneš mi něco zajímavého? Díky, že jsi mě zachránil, ještě aby ne. OK, hele, SpongeBob by měl být prej někde v obýváku, nevím. A nebo někde v obýváku by měl být klíč od dveří do druhého patra? Ne, to je blbost, já mám pomoct Patrikovi dostat se sem, jasně, dobrý, tak pojď, ale dělej. Co tady kopeš do písku? Aha, tak ne, hele, možná sem se musíme dostat. Pojď, hele, nikde nevidím. Sépiáka, to je dobrý. Mám ho teda dostat ven, anebo tam? Hele, asi ven ho mám dostat. Já měl teda pocit, že ho mám dostat do obýváku, ale okej. Okay. Hele, ten sépiák tady není a přijde mi to nějaký zvláštní, hodně podezřelý. Buď máme štěstí, že jsme ho nepotkali, anebo zmizel. Ale pohni! Pane bože, to by to trvá, kámo. A tady máš východ a odejdi. Uteč! Yes, kámo, zachránili jsme Patrika, ale teď zbývá SpongeBob. Okej, okay, naschle. Teďkon máme prozkoumat obývák, yes. Takže tam bude nějaký klíč nebo něco. Tak, dobrý den. On je tady zatím, to tady nebylo předtím. Dobře. Je to je místnost úplně, máme se dostat nebo máme jít tudy nahoru. Hele, tak já tady vylezu. Dobrý den, co tady máme zajímavého? Hej, tady jsou dveře, tak jdeme dál. OK, jsme ve druhém patře a sépiák by měl být asi někde dole. Předpokládám, jestli se neteleportoval. Oh, tady máme nějaký nářadí. Motorová pila, to by se nám docela hodilo, popravdě. Halo, je tu něco? Co je tady? Tady něco září? Tady nějaký světlo? Kámo, on má docela velký barák. Ne, kámo, Gary! Ne, to nemyslíš vážně. Já bejt SpongeBob, tak se za svého mazlíčka pomstím, jestli teda SpongeBob vůbec ještě bude naživu. Dobré, no, něco mi říká, že SpongeBob bude někde buď zavražděn, anebo v nebezpečí. What the fuck, kámo, sleduj ho, jak ho mám dostat ven, kámo. What the fuck, OK. On tam usnul. Počkej, proč se z toho normálně nevyvlíkne? Však může. Ale je to videohra, jo, takže chápu, že... už se k nám blíží sépiák, rychle musíme ho dostat. Jo, schoval jsem se do skříně. What the fuck, on tím ovladačem to zapl? Tak to je skvělý, kámo. OK, hele, kámo, já tě jdu zachránit, sice vůbec nevím jak, ale nějak se o to pokusím, kámo. Jo, vodu, kámo, vodu, potřebuju vodu. Rychle, já tě zachráním, kámo, neboj. Kde je voda, musím k té vaně. Kde byla ta vana, kámo? Ten kýbl, vem kýbl, naber to, naber vodu, výborně, a pojď. On je tady, já zdrhám. Zachráním tě, pánč bobe, jsem tady. Dobrý, hele, vylejeme to a hotovo, kámo. Yes, WTF, toho jako nezabilo. Počkej, já musím polejt i to druhý, kámo, WTF. Kámo, jak mám polejt to druhý, já nemám kýbl už. Kámo, já nevím. Kde je sépiák? On je tady, kámo, ne. Kde mám vzít kýbl další? Je tam znova ten kýbl? Kámo, není. Já ho nestihnu zachránit, on tady chcípne, kámo. Okej, okay, hele, motorovka. Vem motorovku, nebo něco, tohle vem třeba, yes, kámo. A jdeme to rozsekat. Oh no. Dobrý. Stihnu to, nebo ne? Ne, on je mrtvej. Ne, dobrý, není, pohoda. On byl nějaký ticho. Dělej, rozsekej to. Nice. Dobrá práce, Sandy. SpongeBob je zachráněn, aspoň teda zatím. Doufám, že ho to nezabije. Nice, kámo. Ten jeden zupek mu tam čumí. Oh, je tady, kámo. Ježiši, klarinetem ho jde zabít. Jo, on zabil sám sebe. Okej, okay, no, skvělý. A to je konec. The end. Pro další podobný videa dejte like, odběr, zvoneček, figurka, porty.store a zatím čus.